Tak, ahoj, dobrý den. Já jsem Zdeňka Šipstaňková a se mnou je tady dneska Jiřa Kelnerová. Tohle je taková premiéra jako tohodle typu videí, takže Jiřa je první host tadyhle těch rozhovorů, který jsem se rozhodla dělat s rodičema, kteří mají děti na domácím vzdělávání. Jejichž děti nechodí do školy a mě zajímá motivace rodičů, zajímá mě, jak to mají, protože každá ta rodina to má trošku jinak. A zajímá mě prostě všechno o tom, jak žijete a proč a jak jste k tomu přišli a z jakých důvodů. A tak doufám, že tohle první video tohle typu se nám podaří a že to bude fajn povídání. No a tak Jiřa Kelnerová je grafička, je taky maminka dvou kluků. Teďka asi poslední tvůj projekt velký je práce na knížce Veroniky Hurdové, jestli si to dobře pamatuju, Agnes a Ztracená hora, tak to je asi Zakázaná. zakázaná, no. Tak to je asi něco, odkud tě lidi můžou třeba znát. A ty máš teda dva kluky, kterým je kolik? Hele, myslím, že 7 a 9. Já to... Taky, ono se to furt mění, ten věk, že už se No, to právě. nepamatuje. Ale když bych se tě zeptala, v jaký jsou třídě, tak to určitě nebudeš asi vědět, protože já to nevím. Když se mě někdo zeptá, v jaký je Lucenka třídě, tak to já nikdy nevím. Jo, tak to už taky nevím, no. Takže 7 a 9, no. A ty máš vlastní web jiřakelnerová.cz, viď? Tak ti uděláme reklamu Tak nějak. aspoň Děkuji. tímhle. A chceš k sobě něco ještě říct? Ty jsi pracovala třeba ve firmě, která dělá hry, deskový, že jo? Přišlo jako zajímavý. A taky kreslíš mandaly hezký. To jsem se taky Je, všimla no. na Instagramu. Když je čas. Jo. A A když se chce. chceš k sobě něco doplnit jako k tomu představení? Děkuju za představení a asi nic doplnit nepotřebuju. Myslím, že toho spoustu proberem v tom rozhovoru. Tak jo, no a co máš ráda ještě třeba kromě kreslení mandel a svojí práce a svých dětí? Já ráda zkouším nové věci. A dost mě to baví, když prostě o něco zakopnu nebo k něčemu přijdu a zaujme mě to, tak to může být vlastně úplně cokoliv. Naprosto nesouvisející věc s čímkoliv dalším, tak se o tom snažím zjistit něco dalšího a víc. A strašně mě to baví, ale jsem takový ten člověk, co ví od všeho něco, ale nic pořádně. Takže ne všechny věci mi dlouhodobě vydrží. Ale dalo by se říct, že je to zase praktický pro ty děcka, v tom vztahu s těma dětskama, protože ať se mě zeptají na cokoliv, tak já jim aspoň něco o tom řeknu. To je super, no. To já myslím, že máme Poslední společný. věc, no, poslední věc, co mě teď zaujala, jsou houby. Takže jsem se přidala do všech mykologických poraden a všeho možného. A 14 dní nám už jede sušička na houby a chodím furt do lesa na houby Hezky. a sbírám i něco, co jsem v životě nezbírala. A teď si říkám, jo, to je přesně ono, co tam ukazovali na těch obrázcích. Ještě jsem živá a ještě jsme se neotrávili, tak je to dobrý. Tak to je super, jsem ráda, že to vydrželo aspoň do tohohle rozhovoru. Třeba snad to ještě vydrží chvíli. Třeba. No, to zní jako super výbava jako pro to mít děti na domácím vzdělávání. Jak tě to napadlo? Jak jste se dostali k tomu, že děti teda nechodí do školy? Jak k tomu došlo? No, ono to vlastně se stalo dost náhodou a ze začátku trochu znouzne. A já jsem původně vlastně o domácím vzdělávání vůbec neuvažovala. My, když jsme se stěhovali tam, kde bydlíme teď, tak jsem si říkala, jo, tyjo, tady je škola kousek, to bude super, děcka nebudou muset přecházet žádnou silnici ani vlastně a budou chodit sami domů. A vůbec mě jako nenapadlo, že jako budu o tom někdy v budoucnu přemýšlet jinak. No ale jak se ta škola pro toho staršího kluka blížila, tak jsem si říkala, nebo jsem se začala zajímat o svobodné vzdělávání, narazila jsem na svobodu učení, předtím byla ještě nevýchova a všechny takové ty kroky, které vedly nakonec k tomu, že jsem si říkala, že asi ta nejbližší škola nebude to pravý ořechový, tak jsem se poohlížela po soukromých a různých alternativních školách. To se zase nelíbilo manželovi, který
je pořád, nebo pořád, který je toho názoru, že proč by za školu platil, tak v tomhle jsme se neshodli a je pravda, že ty finance hrály hodně velkou roli, protože jako jedno dítě by člověk na soukromé škole ještě utáhl, ale dvě už ani náhodou. Takže nakonec s chodou náhod kousek od nás otvírali Montessori třídu ve státní škole, tak jsem si říkala, jo, to je skvělá alternativa, tyjo, já jsem tak strašně nadšená, tak se to hezky povedlo, když to tam vzali. A po roce a půl jsem ho ze dne na den stáhla, protože jsem se asi tak zradikalizovala, že je to možná lepší pro všechny strany, že moje děti do žádné školy nechodí, protože by měli strašně velký problém se mnou a následně by to od nás šeli děti. No. A co se stalo, že jsi zradikalizovala? Mělo to nějaký, jenom, bylo to jenom o tom, že jsi četla na Svobodě učení a různě jinde nějaký články, anebo to bylo něco, co se dělo v té škole? Řekla bych, že to tak bylo... Bylo oboje dohromady, protože nejenom, že se ke mně dostávaly články, začala jsem sledovat tebe, začala jsem jezdit na nějaké akce a čím dál víc jsem o tom přemýšlela, samozřejmě tam byl problém, já jsem byla na plný úvazek zaměstnaná, takže to jako nešlo úplně skloubit, nebo jsem si to aspoň myslela, že to nejde a že na to životě nebudeme mít a podobně. Až pak jako ty problémy ve škole byly takový, že v tom pololetí, vlastně po roce a půl docházky, tak starší syn dostal třídní důtku. A takovým způsobem jsem se tam zhádala s učitelkama a napsala jsem dlouhosáhlý maily všem plně. A přestože jsme tu situaci dlouhodobě řešili, tak i s rodičema ostatníma, tak prostě jsem si říkala, že pak řekla, že už to nemá cenu. A už i manžel viděl, že vlastně on je jako v podstatě normální v tomhletom, že vidí, že ty učitelky jsou prostě úplně blbý, jo, když to řeknu, že prostě on to nechápe, jak někdo se může takhle chovat. A když jsem mu pak přeposílala nějaký maily, co učitelky psaly, nebo prostě jak se jako vyjadřujou, tak on to vůbec nechápal, protože i když tvrdí, jak je systémový a korporátní a normální člověk, tak v tomhletom jsme jako zajedno, že asi nemá smysl být někde, kde to dopadlo a kde to vypadá tak, jak to vypadalo. Mm-hmm. Takže vlastně fakt ze dne na den kluk dostal třídní důtku, pár mailů proběhlo a další den už tam nepřišel. A bylo to. Nejprve samozřejmě s manželem jenom jako na zkoušku, že teda půl roku, než buď to najdu novou školu, nebo se to nějak vyřeší. A pak se to vyřešilo tak, že se pár dnů před zářím ptal, kam teda bude chodit mladší kluk, tak já jsem říkala, no zůstane taky doma. A tak to jako dopadlo. Protože jsem pak dala výpověď a pracuju teď sama na volné noze. Samozřejmě ještě i pro firmu, kde jsem pracovala, takže pořád dělám na hrách, plus připravuju ty knížky a dělám ještě pár dalších takových blbinek. Takže se musela i ty asi změnit nějakým způsobem život, jako musela, trošku si změnila práci, jako přizpůsobila se s tomu, aby... Spíš přizpůsobila, no. Mohli být doma. Mm-hmm. A jak vy to máte? Máte domácí vzdělávání ve smyslu učení se doma jako tím školním způsobem? Nebo jste spíš na té straně toho svobodného, sebeřízeného vzdělávání? No, to procházelo taky hodně vývojem. Ze začátku jsem si říkala, tyjo, aby něco tamhle to, tak jsme prostě jeli docela... Prostě sešity jsme dodělávali, abychom měli něco na to přezkoušení, abychom tam měli co ukázat. A tím, že Krištof vlastně rok a půl chodil do té školy, tak jako on ten základ má, takže tam jsem se nemusela vlastně vůbec snažit. A to u mladšího syna, u Šimona, tak tam to bylo takový trošku náročnější. A pak mi to jako postupně
přestávalo dávat smysl v tom, že já jsem je furt honila do toho, nutila tady ještě dodělat sešity aspoň hodinu, dobře, tak ne hodinu, tak půl hodiny a stejně se jim nechtělo a stejně to pořád jsme odkládali a tak už jsem pak začala jako spíš víc fotit do těch portfolií a pak jsme to jenom popisovali a dávali tomu ty správný názvy, co vlastně dělají. No, takže to bylo jako docela v tomhletom volnější a v tuhle chvíli, vlastně od začátku té korony na jaře, tak už jsme takový trošku víc ultras, no. Ultras v tom smyslu jako svobodnější. No. Jo. Takže doufám, že jsme si vybrali správnou školu a jsem vydala na první přezkoušení. A kluci, já vím, že vy to máte hodně vlastně volný. Vy jste pro mě taková zajímavá rodina tím, že máte hodně, že jste hodně technologická rodina. A to je jeden z těch strachů častých rodičů, který dětem chtějí jim dát jako svobodu, volnost, ale bojí se, že ty děti pak budou trávit 10 hodin denně na počítačích a budou hrát jenom počítačové hry. A vy hodně, ty vlastně máš taky ráda, že jo, počítače a technologie a vlastně v tom tak nějak se jako shodnete s těma klukama. Řekla bys něco o tom, jak máte tohle? Prvně bych chtěla říct, že já jsem v úplně jiné situaci než většina rodičů mýho věku, protože já už vlastně od 5. třídy, kdy ty počítače začaly trošku ve větším množství a byly dostupnější, tak jsem se okamžitě o to začala zajímat, protože můj otec se zajímal jako o elektroniku, takže jsme hnedka koupili Atari a byli z toho strašně nadšený. A nahrávali jsme na rádiu ty programy všecky, ještě na kazeťák a podobně. A takže jsem si prošla i tím herním vývojem a sama jsem hráč a vlastně i svého prvního manžela, i svého druhého manžela jsem poznala přes hru. Takže k tomu mám úplně jiný vztah než většina lidí, protože vím, co to jako umí, jestli a jakým způsobem do toho člověk padá a co to vlastně je ta hra, protože ano, je to určitě odreagování pro mě, je to prostě zábava, ale současně je to prostředek komunikace, protože obzvlášť, když člověk jakoby roste a je starší, tak ta hra je jenom pozadí k těm sociálním kontaktům. K tomu, že vlastně člověk tam něco dělá a něco jiného než v tom normálním světě a tím, že v tom může být dobrý, protože to nezáleží na tom, jak ho ostatní budou hodnotit, ale jak prostě sám se to naučí a když ho to baví, což prostě hry jsou udělané tak, aby člověka bavily, tak dobrý být může, ne, že bych teda já někdy byla dobrá, mě to prostě jenom bavilo, ale je to o tom, že ty vlastně hraješ hru, máš na uších ty sluchátka a kecáš na TeamSpeaku s ostatníma lidma a bavíš se jako u toho o něčem úplně jiným a u toho hraješ. Něco jako prostě, kdyby člověk šel do hospody a u piva se o něčem bavil. Tak nevím, co je jako toxičtější, když to řeknu takhle. A tím, že i manžel hraje, tak to dospělo vlastně k tomu, že ačkoliv jsem v sobě ty bloky měla, ačkoliv jsem občas naštvaná, že děcka u toho furt sedějí a jsem prostě taky jsem na něj čela, tyjo, co u toho sedíte, mazejte taky na chvíli ven a podobně, tak těchto záchvatů té správnosti mám asi čím dál míň a vlastně mi nevadí, že u toho 10 hodin sedějí, protože vím, že prostě pak další den se seberou a jsme celý den venku. Nebo někam jedeme, nebo prostě děláme něco jiného, co je baví. Nebo přijede babička, oni vytáhnou deskovky a hrajeme deskovky. A podobně. Takže nyní tím, že jsou nasycení toho hraní a že vlastně nemají problém k tomu kdykoliv sednout a nemají ten ten omezený čas, tak oni jako kdykoliv od toho odcházejí, protože vědí, že se k tomu můžou vrátit. A nemají tam
takový to teď tam musím bejt za každou cenu, protože za hodinu už tam bejt nemůžu. Mm-hmm. A mně to přijde jako mnohem praktičtější z toho důvodu, že no prostě za prvý ten vztah to nekazí mezi náma, já si s nima taky občas zahraju, takže máme společnou činnost. A jako není tam takovej ten strach, jak se člověk, jaký to na něj bude mít vliv, protože vím, jaký to vliv mělo na mě a nebylo to rozhodně nějak extrémně negativní. Jo, člověk se pár nocí nevyspal, samozřejmě, když vyšla nová hra, ale to tak jako může být u všeho. To dělám teď, protože potřebuji dodělat nějakou práci, no, tak se to hodí. Jsem trénink. Takže kluci nemají omezený technologie vůbec? Ne. U nás i to tím, že já jsem měla počítač, manžel měl počítač. Manžel pracoval u operátora, to znamená, pak mě byly doma tablety, telefony a vlastně od malička děcka mají telefony, tablety, vlastně svoje, no, takový starší, takový ty vyřazený, takže. A teď už si kupujou své teda. Já už si kupujou své. No. A co hrajou třeba za hry? Nebo klasiku. No, klasiku, já nevím. Klasika. Jo, dobře. To, co teď letí. Minecraft. Momentálně, ano, Minecraft hrajou, Roblox, tam spoustu těch miniher, to já nehraju s nima, to mě nebaví, tam jsou ošklí pajduláci. Co to hrajou? Teďko je nějaká nová, co se jmenuje, Among Us. To je nějaká, že si, mně to připadá jak trošku jako mafie, že jeden je vrah a ostatní se snaží zjistit, kdo to je. Aspoň tak jsem to pochopila. A ještě u toho plně nějaký úkoly. Pak hrajou Fortnite, to hrajou s nima, no. Mm-hmm. To je taková jednoduchá střílečka. Teda jednoduchá. To je jako tak sofistikovaný, že takže jako jednoduchá střílečka to rozhodně není. To jsem řekla špatně. To je prostě... Ano, každý máme svoji strategii, já to hraju velmi jednoduše, kluci umějí stavět a všechno možný, ty věci, takový ty okolo, co já neumím. Takže pro mě to je jednoduchý, pro mě to její hraní je náročný. A co ještě hrajou? Fall Guys, táta si koupil k Vánocu minulým PSK, nebo v létě někdy, nevím. Takže už jedou i na PSK, různý hry. Co tady... To je tak asi všechno. Mm-hmm. Minecraft, Roblox, Fortnite. Taková svatá trojice teď. A tvoje dětství už jsme trošku nakousli jako s tím hraním, ale jak ty jsi to měla ve škole, jaký byly tvoje zážitky z dětství a ze školy? Mělo to vliv, myslíš, na ten tvůj postoj, který máš dneska, nebo to vlastně nesouvisí? Tak jako určitě to souvisí, protože prostě nějakým způsobem mě to ovlivnilo, ale byl to vývoj, protože já jsem byla ta hodná holčička, jedničkářka, na Gimplu teda tam už byly takové trošku protesty, kdy jsem jeden půl rok měla 4 z matiky a druhý půl rok jedničku, protože prostě podle toho, jak mě to zrovna bavilo, a, nebo kdo nás zrovna učil. Ale jinak jako mě třeba v životě nenapadlo jít za školu, protože prostě do školy se přece chodí. A jak říkám, já jsem byla ta hodná. Ne jako by úplně jedničkářka, ale tak dvojkářka ještě, to je dobrý. A i naši si jako na tom docela zakládali a takový ty klasický řeči, děláš to pro sebe a prostě něco tě uživit musí. Takže neřekla bych, že to bylo něco výjimečného, neřekla bych, že to byl nějaký extra stres, ale tím, že já jsem takový dost línej člověk, takže většinu věcí, obzvlášť na základce, jsem se jako učit ani nemusela, to prostě nějak samo šlo. A tím, že jsem hodně četla, tak ani tu češtinu jsem se nemusela moc učit, protože jsem si to tak trošku pamatovala z těch knížek. S matikou to bylo horší. Ale to spíš jako do té školy nechodit, jako, že si
Ne, já jsem byla jako fakt jako taková ta ještě správňácká a přesvědčená o tom, co je správný, protože jsem se dostala ke skautům, pak jsem vedla oddíl, takže samozřejmě na všechny takový ty zlobivý děti a ty, co neposlouchali, to byly ty špatný. Takže to jako jsem nemohla přece být ta špatná, že jo? Protože obzvlášť v tom skautu, tam ta hierarchie je ještě mnohem upevněnější, teda aspoň za mých časů. A tím, že ve skautu bych řekla, že jsou ty znalosti tak obecný, ale jsou tam ty vztahy trošku jinak nastavený, že tam se mohla vyniknout a nestálo mě tolik úsilí se šplhat po tom žebříčku nahoru. Takže jsem mohla mít v tom skautu tu moc nad ostatníma. Protože jsem se docela, nebo ne rychle, ale prostě jsem si prošla ten skautský vzdělávací žebříček vlastně skoro až nahoru. A vlastně, když jako taková myšlenka, co já si pamatuju, že jsme byli na schůzce, já si říkám, tyjo, až já budu ta vedoucí, tak jim to taky jako dám sežrat, tak jim to taky jako nandám a bude to podle mě a budeme dělat pořadový cvičení a všichni tady budou stát na jedné lajně a všichni budou tak skvěle tady vycvičení. Ale ono to bylo jako hodnocený dobře všechno tohleto, jo? Takže to bylo to správný. A to, že člověk nosil kroj a byl fakt jako divnej a lítal po lese místo toho, aby chodil na rande a někde se ožral, tak to bylo přece to správný, že jo, to jako my jsme správně divný, my jsme to jako ta divná sekta, taky jsme si říkali, jako že jsme tak trošku sekta, protože jako nepijeme, jo, ještě bychom pili někde, jsme byli úplně abstinenti, chodili jsme po lesích a čím hnusnější jsme měli ten bagl a čím byl jako nepohodlnější, tím jsme byli víc cool. No a všichni a porovnávali jsme si maskáče, kdo měl lepší vzorek, jo. Takže my jsme měli tak trošku jiný hodnoty, no. Aha, já jsem z toho vyrostla. Já jsem z toho jako vyrostla, no naštěstí. Proto dneska vlastně nevím, jestli chci, aby kluci chodili do skautu. Jo, bylo to skvělá doba. Člověk si to tam fakt užil. Měl tam kamarády, tábory byly super, ale teď teprve zpětně vidím, že to, co jsme tam dělali, hodně často hraničilo se šikanou. A jako nástupy, hodnocení před všema, schazování před všema, hodnocení toho, co je dobrý a špatný, že prostě jak může být někdo takhle špatný a dávání a ta vina tam hrála hodně roli. Takže prostě člověk se fakt snažil být ten dobrý, aby ukázal ostatním. A samozřejmě tam je hierarchie v podstatě jako v jakýkoliv jiný vojenský organizaci. Takže vnímáš to hierarchické prostředí jako špatný? Nebo nějaký nevhodný pro vývoj člověka, dejme tomu? Pro vývoj svobodného člověka. Já neříkám, že to bylo vyloženě špatný. Jak říkám, já na to mám fakt pěkný vzpomínky na tu dobu. Neříkám, jako scouting je špatný, běžte od toho, prostě jsou tam, je tam šikana úplně stejně, jenom je to skrytější a jinak postavený. Ale jo, samozřejmě, hodně to záleží na lidech. Ale neřekla bych, že v současné době ve skautingu je svoboda. Přestože to mají jako svoji, že se učí svobodě a že vedou lidi ke svobodě. Že naopak skrz to, že to hlavní, že na schůzkách, podování, hodnocení, neustálý srovnávání. Já bych řekla, že to v tomhle je ještě třeba horší než ve škole. Ale jsou to všechno věci, které říkám ze své zkušenosti. A jak je to dneska, vlastně už moc nevím. Třeba už se to změnilo. Třeba už jsou oddíly, které jako jinak fungujou, jinak komunikujou. Ale nedělám si moc iluze. Vím, jak funguje škola a že ta změna
přece jenom ve škole jsou zaměstnanci. Tady to dělají nadšenci, který ty myšlence věřejí. A tam ta myšlenka podle mě bude se držet mnohem, možná ještě mnohem díl než ve škole. Ale to je jenom takový odhad. A jenom mě napadlo při tom, jak tohle říkáš, jak bys definovala svobodu, jaká je tvoje definice svobody, když se bavíme o svobodě nebo o tom svobodném člověku? Já to asi nedokážu říct jako nějak ve zkratce, no. To já nedokážu říct, prostě já se tak musím cítit vnitřně. Ano, nezáleží to až na tak na vnějších podmínkách, protože já jsem se skutečně cítila ve skautingu svobodně, když jsem běhala po tom lese a někde jsem tam byla na vandru a ležela jsem pod těma obrovskýma bukama na brdech a večer jsme si uvařili slimáky k večeři. Prostě... Fakt? Omylem. Oni spadli do těch špaget. Takže to pro mě byla svoboda, nebo když jsme prostě pro děcka připravovali fakt drsné hry a trápili jsme je tím. A sami jsme to prostě fakt prožívali strašně. A ty děcka to bavilo vlastně. Ne, že by je to nebavilo, ale co je svoboda? Asi se tak člověk musí cítit, ale ta svoboda je každou chvíli jakoby jiná, protože já jsem se tak cítila, protože mi tak bylo, ale dneska, když to vidím zpětně, tak vím, že jsem svobodná nebyla podle mýho současného pohledu. A třeba za 10 let si budu říkat, ty jsi žila někde v paneláku, úplně sousedí otravný, tohle to blbý, ty jsi tam fakt svobodná nebyla, každý ráno se tady vysávala. Tak třeba se to zase posune. Takže co je svoboda, asi nedokážu úplně říct, prostě aby mě ostatní jako do toho nekecali. Mm-hmm. To je docela dobrá definice, si myslím. No. A pojďme se přesunout k tomu, jak vnímá tvoje okolí tu tvoji cestu, nebo to, co s klukama děláš a neděláš, že nechodí do školy. Máš podporu manželovi a třeba v prarodičích a tak, to je další věc, s čím se hodně lidi potýkají, že pokud nemají podporu v partnerovi, tak to je asi velký problém, ale pak do toho ještě můžou zasahovat babičky a dědečci, tety, strejdové a tak. V tomhle mám zase obrovskou výhodu, jako asociál, člověk, co nemá rád lidi. Takže lidi moc nemají rádi mě, takže mi do toho moc nekecají. Ale abych to řekla obecně, v současné chvíli mám podporu manžela, protože vidí výsledky. On potřebuje nějaký ty cíle, výsledky a tyhle ty věci. Takže... Výsledky ve smyslu něčeho jako měřitelného? Spokojenosti. Že ty děcka jsou spokojený a když se na ně podívá, tak nejsou to žádný chudáci, někde neschopný, co se dějí u počítače a nejsou schopný si dojít, já nevím, něco namazat rohlík nebo nejsou schopný komunikovat s lidma. Řekla bych, že u něj ty strachy jsou mnohem větší, ale tím, že u nás hodně převažuje ta lenost, tak to nechce řešit a je pro něj jednodušší počkat, jak se to vyvine. A teď vidí, že se to vyvinulo vlastně dobře, že já jsem spokojená, náš vztah se jako, neříkám opravil, ale posunul úplně někam jinam, že já s dětma jsem v pohodě, že prostě mu ráda uvařím, takový to zázemí domácí, který, když člověk ráno řve na děcka, ať pospíchají, že je musí odtáhnout do školy, do školky, pak běží do práce, pak se někde zapomene, protože prostě musí něco dodělat a zjistí, že za 5 minut a musí je vyzvednout ze školy, ze školky, pak doběhne domů, dělá úkoly, hodně mi něco uvaří a honem je, že jde do postele, protože zítra v 7 zase vstáváme, nebo ještě dřív. Tak to jako na dlouhodobě takhle. Jsem ráda, že jsem z tohohle vystoupila. Mm-hmm. A řekla bych, že v tuhle chvíli manžel už je taky rád, že jsem z toho vystoupila. Přestože jako tam zase hrajou třeba roli finance, které nejsou úplně jako super,
ale dá se to nějakým způsobem zatím utáhnout, vidíme do budoucna, co se může změnit. A takže ano, od manžela podporu mám a že je rád, že prostě děcka jsou spokojený, já jsem spokojená. Takže je spokojený, jo. S ostatníma, tak my už máme jenom babičky. A jedna babička, tu zas tak často nevidím, takže tam do toho jako moc nezasuhuju a ono to nějak funguje. A hlavně mně přijde, že ať mají s těma dětma jakýkoliv vztah, tak je to na nich ten vztah. Takže i kdyby s tím sebe víc nesouhlasila, co dělají nebo co říkají, tak tím, že ten kontakt není každodenní, když se řeknu, tak to jako vydržím, když mají něco, nějaký keci, který mě třeba se nelíbí, nebo tak, nebo říkám si to, no tak jdu radši na té houby, no. Takže. A moje mamka je v tomhle skvělá, protože ta si jako taky prošla svoje, svým vývojem a jako ta vždycky říká, jako to je na tobě, to jako, ta mi do toho nekecá vůbec. Ta nemá ani poznámky, jo, občas si třeba povzdechne, já vidím, že něco by asi řekla, kdyby se jí chtělo něco říct, ale neřekne, tak je to dobrý. A tím, že se fakt jako nevidíme úplně často, tak jednou třeba s jednou babičkou, jednou za 2 měsíce a s druhou prostě tak náhodně. A žádný jiný příbuzný moc nemáme. A někdo jiný tak jako nikdo jiný neprudí, tak v tomhle je to dobrý, no. A tím, že už v současné chvíli já si vybírám lidi, se kterými se budu stýkat z té své bubliny, tak je to asi dobrý, no. A ty mě naopak chodí jako podporujou. A kluci chodí do nějaké skupiny, do nějak, na kroužky nebo do nějakých komunitních škol nebo skupinek, nebo jsou... No, ze začátku... Ze začátku jsem se jako o to trochu snažila, aby jsme furt někam chodili, tak jsme lítali skoro každý den někam. To, co nám vlastně zůstalo do té doby, než se všechno zavřelo, tak byla tělocvična 3x týdně s různýma lidma, protože to je dost baví. Prostě se někde vylítat, aby jim neříkal někdo, co má dělat, ale a chodí na kroužky ještě. Teď už jich je zase méně, protože jsem tak nějak očekávala, že to stejně bude zavřený, takže chodili vlastně jenom na nějaký zase do tělocvičny. Jinak chodili na nějaký programování, na nějaký vyrábění a různé věci. Byla jsem i součástí tady komunitní klubovny, ale přijde mi, že vlastně k těm dětskám hodně špatně se schání někdo k dětem tohodle věku. Že je hodně mladších, tam to jako ještě komunitně hodně žije podle mě. Pak ty starší už se spíš distancují, mi přijde, že naopak chtějí být sami, anebo si dělat svoje kontakty, jak chtějí oni a ne jak chtějí rodiče. Ale tenhle věk je takovej plonkovej trochu. V každém případě mi přijde, že děcka mají kontaktů poměrně dost tím, že hrajou hry a jsou většině pořád si něco povídají s někým přes hru na internetu. A dneska byli venku. A tady na hřišti vždycky někoho potkají, tak přitáhnou domů. Takže, takže nejsou, jako nejsou asociálové. Vůbec ne. Vůbec ne. A hlavně tím, jak se nebojí komunikovat, tak obzvlášť starší Krištof, ten jakmile potká někoho, kdo je schopný mu aspoň trošku jako ho poslouchat, tak je schopný vykecat díru do hlavy. A jako totálně. Takže kamarádů mají vlastně spoustu. A tím, že to je tak z různého prostředí, tak to střídají tak, jak to zrovna jde. A vlastně i když děcka ostatní, s kterýma se tady baví na hřišti, chodili do školy, tak tím, že my máme trošku jiný životní styl, chodíme spát později a děcka ráno dlouho spějí, tak oni se probudili, dali si snídaně ve 12 a přišli děcka, jejich kamarádi ze školy. Takže to bylo tak hezky vypočítané. To je super. A řekla bys si,
Co se ti jako nejvíc líbí na tom životním stylu, jak to máte teď? Protože já ani nechci mluvit o tom, že máte děti na domácím vzdělávání. Mi přijde, že to jako celý životní styl jakoby tý rodiny se tím změní. Že jo? Není to jenom o tom, že děti se neučí ve škole, učí se, ale tak nějak jako celkově ten život té rodiny probíhá nějakým jako svým způsobem. Co se ti na tom líbí nejvíc? Je to třeba ta možnost právě být hodně spolu, cestovat, protože vím taky, že docela cestujete dost, nebo když máte možnost. A co je to, co se ti na tom nejvíc líbí? Asi ta svoboda právě, ta volnost, že prostě nemusím nikomu říkat, zítra jdeme pryč, že prostě, když se nám chce, tak koupím ty levné letenky a letíme někam pryč, že když chci, tak můžu jet na ty houby a tak hold, když je něco akutního, tak tu práci udělám po nocích, protože mě to zrovna tak vyhovuje. A tím, že jsem s dětskama víc, no, to je asi pro mě hodně důležitý, protože když chodili ještě do školy, do školky, tak jsem je viděla třeba 2 hodiny denně. A to jsme se většinou ještě tak jako hádali, protože prostě něco museli. A já jsem jim říkala, že to jako musí. Takže vlastně ten vztah se smrsknul na víkendy, kdy člověk jako se plácnul a byl rád, že je rád a rozhodně nechtěl, aby ho děcka ještě jako otravovali s něčím. Takže já se jako nedivím, že ty vztahy obecně jsou takový nemocný v celé společnosti. Když celá společnost funguje na tom, že se s těma nejbližšíma vlastně nevidí a neumějí spolu mluvit. A nebo když spolu mluví, tak je to formou příkazů a toho, co je potřeba, spíš takových jako technických věcí a donucovacích prostředků, aby udělali ty děcka, co člověk potřebuje. Že si myslí, že potřebuje teda. A co je pro tebe naopak těžký? Čím třeba bojuješ, nebo co bys potřebovala, aby se sama se sebou. Sama se sebou většinou, protože jsem vztekla občas. A v tuhle chvíli je můj mladší syn Šimon hodně velký učitel, protože my jsme plně stejný v tomhle. A když máme nějakou diskuzi se starším, tak já mu jako něco řeknu. Dobře, pak to zopakuju třeba. A on, tak jo, mami. Nebo prostě tak jako v pohodě se nějak domluvíme. Ale když řeknu mladšímu, tak já takhle řeknu, on řekne takhle, já to zvýším, on začne čet a je to takhle krásně do spirály až do nekonečna, až když prostě na sebe ječíme na celý barák. Takže to je jako strašně na jednu stranu vtipný, jak my jsme v tomhle stejný a tam vidím ten svůj odraz úplně skvěle a tam se mám ještě jako dost co učit. A to je pro mě hodně těžký v některých chvílích. Nebejte jako ta hnusná máma. A to je ta věc teda, řekněme, vztahová. Mm-hmm. A co se týče té stránky toho, co musíte jakoby dodat tomu státu nebo té škole, abyste prostě prošli jakoby tím domácím vzděláváním, tam bys potřebovala něco nějak jinak, než je teď, nebo jste v pohodě s tím, že musíte na přezkoušení, že máte tam bych portfolio, tak. Jo. Tam bych potřebovala, aby mě jako stát do toho jako nezasahoval a neotravoval s věcma, kterými nepřijdou důležitý. Ale s tím jako vzhledem k tomu, že si nedělám naději, že bych s tím já sama něco udělala, tak to buď to přetrpím, a nebo on se člověk jako naučí v té škole to nějak jako bohcat vždycky. Když to prostě tady to něco napíšeš, tak prostě, když to ten stát chce, tak mu to jako předložíš, ty máš klid, dobře strávíš tím 1-2 dny, abys to člověk dal dohromady. Ale jako má smysl, pro mě nemá smysl se s tím rozčilovat jindy než ty 2 dny. A říkám si, že to je jako dobrá cena za to, že můžu žít tak, jak chci zatím. Uvidíme teď, jak bude přezkoušení v nové škole. Zatím jsme chodili na přezkoušení k metodičce. Tam to bylo taky jako vlastně v pohodě. Ty děcka si rádi povídají o tom, co je baví a co je zajímá a předvádějí se taky rádi. Oni jsou takový dobrý opičky, takže
Takže tam jako nikdy nebyl problém v tom, že by něco nepředvedli. To oni předvádějí. Ale asi to není úplně to, co chce ten systém. Je to prostě někde víc, někde míň, někde úplně jinak, někde nula, někde 1000% a podobně. Jako furt mě něčím překvapujou, co umějí, co neumějí, co, spíš co umějí. Včera tady Šimon něco volal s tátou, nebo mu vykládal, jak čte, s babičkou, jak čte anglický komentáře k nějakým videům. A já si jako nepamatuju, že bych ho učila číst, takže nebo tak jako pár písmenek jsme ze začátku drtili, ale to je tak všechno. Takže tím, že to potřebuje k těm hrám, tak to nějak jako zvládne. Mm-hmm. A no. No, promiň. Pro mě je jako zbytečný se tím nějak extrémně dlouho trápit nebo mít z toho těžkou hlavu, protože prostě mi to za to nestojí. Za tu námahu nějakou něco řešit a domlouvat a nebo být. Jo, já řeknu, hele, mě to vadí, já bych to chtěla jinak, ale vidím, že prostě tady je takovýhle systém nastavený, tak a jako úplně z něho vystoupit nemůžu, protože prostě tady žiju, tak tady to aspoň nějak udělám, aby jako se vlk se nažral, koza zůstala celá. Jo. Máš nějakou představu o budoucnosti, nebo to necháváte plynout a když přijde to, že kluci řeknou, že chtějí do školy, tak půjdou do školy, nebo si představuješ pro ně nějakou budoucnost? Nebo pro jako vůbec. Pro mě je nejlepší, pro mě jako největší zlom vůbec v tom životě bylo to, že jsem přestala plánovat a očekávat, že to nějak má být, protože pak člověk jenom nasraný, že to tak není. A ono to tak jako nikdy není, tak jak si to člověk naplánuje. Takže ve chvíli, kdy tohle jako opustí, tak jako no tak uvidíme, co budeme dělat zítra. Tak. To je jedno přece, no tak se ráno zbalíme něco, někam pojedeme, nebo se budeme válet do televize, nebo u počítačů, to je jedno. Jako neplánuju pro ně vůbec nic, nechci pro ně nic plánovat. Momentálně jeden chce být parkourista, druhý youtuber, tak asi dobrý. Uvidíme, co bude za týden. A jako ani neříkám, že musí zůstat doma, nebo že prostě budou chodit do školy, jestli půjdou na střední, na jakou půjdou, jestli půjdou na vejšku, to je na nich, jako to není vůbec na mě. A oni se s tím nějak operou. Tak jo. A ještě poslední otázka, mě by to, taky už jsme to trošku naťukli, ale ještě by mě zajímalo, co ti jakoby pomáhá v cestě, nebo jestli máš nějaký zdroje, nějaký knížky, nebo lidi, svobodu učení, už jsi říkala, a různý jako věci, ale zajímá mě vlastně něco, co ti dodává jako tu sílu a důvěru v to, kromě dětí samotných, protože to je asi... Pro mě taky jsou to ty děti, které na nich vidím, že to je všechno fajn. Ale nějaký zdroje prostě k tomu, který ti dodávají prostě tu sílu a energii, jakoby jít touhle cestou. Asi samozřejmě určitě to jsou nějaký jako lidi. Tuhle jsem byla na tvojí přednášce v tom Skautském institutu, protože prostě jsem potřebovala slyšet, že ty lidi jsou, existujou a takový je to spíš milý nakopnutí. S Míšou Řeřichovou se občas sejdu, protože prostě to je typoška dobrá a s tou se dobře povídá. A mě stačí, když jako tam jsem a slyším ty lidi mluvit a povídat si a vidím, že oni mají taky problémy a že by taky jako nejsme na tom tak suprově, jak to možná vypadá podle toho, co tady povídám. A takový jenom ujištění, že na to nejsem sama, ale tohle potřebuji jako jednou za čas, protože obecně ty lidi jsou lepší, když jsou jinde než já. A pro mě asi nejvíc nabíjející, když můžu být sama se sebou. A jo, ten les je taky dobrý a teď ty houby jsou taky dobrý. A máš něco, co tě fakt jako
třeba na té cestě nějaký vyloženě, já nevím, fakt jako knížka nebo film nebo něco, co bys doporučila třeba někomu, kdo se na tu cestu chce vydat teprve nebo kdo je jako na rozcestí? Když ono to jakož nejde říct, že by to bylo jedna věc, to byl prostě takový systém, který do sebe začínal zapadat, že jsem četla příspěvek na Facebooku, tam byla zmíněná knížka Respektovat a být respektován, tak jsem si ji šla koupit rovnou, teď tam bylo něco napsaného, to mě odkázalo na něco jiného, teď tam byl někdo zmínil zase kurz nevýchovy, jo, teď člověk jde podle těch principů a teď mu to nefunguje, ty vole, co dělám špatně, jsem nejhorší rodič na světě, pak si všimne toho posledního bodu, že nejvíc záleží na tom člověku samotným, aby byl v pohodě, no tak super, tak já tady dělám všechno špatně, já mám být v pohodě, ty děcka se trhnou, tak fakt jako, že to prostě není jedna věc. A teď jako poslouchám různý audioknížky, ať to jsou takový ezověci jako čtyři dohody, ať to jsou prostě různý technický věci, jak se zbavit zvyků, být sami sebou a podobné věci, různý takový ty americký bestsellery, který se strašně debilně čtou. A prostě, že tím, že ten svět je v tom přístupu k informacím tak otevřený, obzvlášť když prostě do něho nahlížíme, můžeme nahlížet z jakýhokoliv úhlu pohledu, tak možná takový to, že člověk si to v hlavě poskládá a říká si, že to do sebe vlastně všechno krásně zapadá, ale to by mohlo být jako úplně cokoliv, tak se ta cesta ukazuje postupně a rozhodně to není jako jedna věc, určitě to není jedna věc. Spíš je to takovej suprová síť, to je taková. Jakože člověk najednou zatáhne za jednu nitku a teď vidí, jak to jde tamhle někam úplně do prčic a z druhé strany ho někdo nakopne. Jasně. Nebo něco. Tady lítá nějaká muška. Tak ano, tak je to prostě taková cesta a poznávání sebe sama. Asi jo. Asi je to prostě cesta k sobě nejvíc. Protože jako uvědomit si, co mě ubližuje, co mě dělá radost, jaký já mám, čím jsem si vlastně prošla a nějakým způsobem to zpracovat. Ať to je prostě různýma alternativníma metodama, divno-ezověcma, anebo prostě striktně logicky. To je už asi jako na každém. Mm-hmm. A určitě nejsem někdo, kdo by měl někomu něco radit, protože já to na té cestě jsem vlastně na začátku. Vždycky na začátku, protože to je nejlepší, co má člověk na co těšit. Tak jo. Tak já ti moc děkuju za rozhovor a přeju nám v oběma na té cestě pevný krok a slunce na cestě a v duši a všude. Tak jo. Já děkuju moc a ten pevný krok si nepřeju, protože nejlepší je právě to, když člověk sejde z té cesty a někde se zamotá, protože pak narazí na věci, které se jako neplánoval. To je takový zajímavější. Super. Tak jo. Tak ahoj. Mějte se krásně. Ahoj.